Milé dámy, vážení pánové, na dnešní odpoledne jsme si připravili přednášku pana profesora Klokočníka, doktora věd z Astronomického ústavu České akademie věd Ondřejova. Pan profesor Klokočník mě oslovil mnohokrát, protože napsal krásné články do pokroku tady do tohoto časopisu matematiky, fyziky a astronomie, kde se zabýval astronomickou orientací pyramid Májů a pak i do Jižní Ameriky přešel, pak napsal krásnou knížku o čínských pyramidách a v poslední době mu ve Springeru vyšel gravitační atlas Antarktidy a ještě další knížku nebudu to překládat, já nemám, s dlouhým názvem, která vyšla v Cambridge. Takže, pane profesore, moc se těšíme na vaši přednášku a máte slovo. Dobrý den, dámy a pánové. Moc krát děkuji za pozvání. Sneseme se z kosmologických výšin, ne na Zemi, ale blízko. My jsme tu metodiku, kterou jsme rozpracovali pro Zemi, gravitační aspekty, přenesly na Měsíc a Mars a dá se to udělat na každé těleso, o jehož gravitačním poli už něco slušně víme. To znamená, kde je model gravitačního pole Země do takového stupně a řádu, řekněme aspoň 100 zhruba, který poskytne dostatečně detailní a globální informace o gravitačním poli. Protože to je jedna z okrajových podmínek při studiu třeba vnitřní struktury toho tělesa. Čili tam se prolíná geodezie, astronomie, geofyzika a další obory a dodáváme třeba geofyzikům okrajové podmínky pro studium vnitřní stavby tělesa. Vždycky pod zemským povrchem, vždycky pod povrchem je nějaká nehomogenita a ta nehomogenita se odráží konkrétně teda v měřených tíhových poruchách nebo anomálích nebo v poruchách drah. A ta nehomogenita je to, co my z určeného globálního potenciálu zpětně odhadujeme. Je samozřejmě, že ta úloha je nejednoznačná a že jenom gravitační data ji nevyřeší, takže používají se k tomu ještě další, v našem případě data o magnetickém poli a o topografii, ať už povrchové nebo podledovcové, oboje užitečné. Takže dnes bych se věnoval tématu Paleocén na Marsu, což je jedna z položek článku, jehož název tam vidíte, ten rukopis je v Planetary and Space Science v druhém recenzním kole, snad to tedy vyjde. A nechal bych tu kolovat pár obrázků, které se ho týkají. A napsání pana profesora na konci bude taková aktuální vsuvka o nedávno publikovaném článku týkajícím se vody na Měsíci. Protože, jak vyplyne z toho, co tu budu povídat, metodika je úplně stejná. Určení míst, kde je větší pravděpodobnost výskytu vody na Měsíci nebo na Marsu nebo na Zemi, je totáž. Tak já bych dovolil si tady tohleto poslat. Smysl těch obrázků vyplyne až v průběhu té přednášky a já se s dovolením k tomu posadím. V tom článku máme jako hlavní body toto a my se z toho budeme věnovat víceméně jednomu z nich. Budeme pracovat s gravitačními aspekty a protože jsem to tu už vykládal dvakrát včetně definic, tak teď je jenom vyjmenuju. Základem je poruchový gravitační potenciál, rozvinutý v řadu sferických harmonických funkcí do nějakého maximálního stupně a řádu, který obsahuje Stokesovy parametry, neboli harmonické geopotenciální koeficienty stupně L a řádu M, a to je pro nás vždycky začátek, to je pro nás vždycky vstup. Z toho počítáme gravitační aspekty, čili deskriptory, popisovače. Český název proto se nějak nehodí. Název aspekty vymyslel Bob Gooding, když jsme to s ním konzultovali někdy před 15 lety. A nám se to moc nelíbilo, protože aspekty má astrologickou konotaci v astronomii, ale ujalo se to, takže se to používá. Ty gravitační aspekty jsou tyto. Gravitační anomálie,
Marusiho tenzor druhých derivací poruchového potenciálu, elementy, jednotlivé elementy Marusiho tenzoru, z nich se je nejdůležitější, nejčastěji používaná, ta druhá radiální derivace poruchového potenciálu. Pak máme tři gravitační invarianty, jmenují se tak, protože jsou imunní vůči jakékoliv rotaci. A my používáme I1 a I2 a ten první, ten je ve vnějším prostoru identicky rovné nule, to je součet členů na hlavní diagonále toho Marusiho tenzoru, to je Laplaceova rovnice, ve vnějším prostoru je to nula. Určitý poměr těch dvou invariantů je faktor, který vypovídá o tom, zda ta hustotní anomálie pod povrchem pochází od něčeho, co je placatý, anebo spíš kulatý. Ten faktor je mezi jedničkou, mezi nulou a jedničkou, a když je to placatý, tak je blízko nule, když je to spíš kulatý, tak je blízko jedničce. Dalším aspektem jsou úhly napětí, to jsou za určitých podmínek hlavní směry Marusiho tenzoru, a virtuální deformace založené na horizontálních derivacích poruchového potenciálu, vyjádřené jako rozpínání, dilatace nebo komprese. Abychom si ujasnili, co je na těch obrázcích, na všech obrázcích budou stejné stupnice, ty stupnice jaksi ve stejných veličinách, používáme miligaly pro gravitační anomálie, E2Š pro druhé derivace, I1, I2 mají rozměry sekunda na minus 4, sekunda na minus 6. Úhly napětí jsou ve stupních vůči nějakému srovnávacímu směru. Vztahuje se to k místnímu meridiánu. To, co je na východ, to, co je na sever od východu, je červeně, to, co je na jih od východu, je modře. A to poslední, ty virtuální deformace, jsou bezrozměrná čísla. Tam, kde je komprese, tam to bude modré, tam, kde je dilatace, tam to je červené. Úhly napětí je faktor, je aspekt, který vůbec dřív jako o něm se nevědělo, se nepoužíval, to zavedl Bakey a Pedersen v roce 2010 a použili to poprvé pro impaktní kráter v Rutherford. My jsme se toho chytli a rozpracovali. Ty úhly jsou různě orientované, pod zemí je všechno možné, tam je chaos, vis vpravo nahoře, je to rozmanitě orientováno. Ale může se stát na některých místech, že je to orientováno jednostranně. Buď lineárně, nebo to vytváří takový kruh kolem toho kráteru. Kolem toho kráteru, když si to ovšem vyjádříme červeně, modře podle těch směrů, tak se střídá červená, modrá, kolem dokola vytváří to takové halo. Můžeme to zobrazit i černobíle, bez ohledu na směr. To je příklad Hellas na Marsu, kde vidíme učesané, tedy jednostranně nasměrované úhly napětí kolem dokola toho kráteru. O kráteru nám vypovídají Tychové anomálie a druhá derivace poruchového potenciálu, ale tohle je nová informace. Takovéhle halo žádný z těch jiných parametrů nevykáže. A proč to tam je? Důvodu je samozřejmě zase více, je detektivka, jak zjistit, co to způsobilo. K tomu potřebujeme pomoc jiných oborů. Takže to učesáno jednosměrně, compt učesaný, takhle to vzniklo, nebo aligned, nasměrovaný. Je to učesáno, protože je tam třeba nižší jiná porozita než v okolí. Když je to hodně nacucaný terén, nebo tam bylo paleo jezero, nebo tam teče řeka, nebo je tam podzemní voda, nebo tam je uložená ropa a plyny, to bývá dost často společně s vodou, tak se dostavuje to, co vidíte v levém horním rohu. Ta oblast je krásně učesená jedním směrem. To jsme si vyzkoušeli samozřejmě na zemi a tam, kde jsou velká ložiska, tam, kde jsou velké vodní plochy, tak tam je to takhle učesáno. Tak to samozřejmě má řadu aplikací a vyšly o tom články. Máme ale, zde je například ukázka Kaspického moře. Tady ta centrální oblast, tam jsou samozřejmě taky velká ložiska ropy a plynu. I zde a pokračuje to i semhle na jih. Pod ledem
Antarktidy, asi 3 km hluboko, je jezero Vostok. V něm jsou strike angles, úhly napětí orientovány jedním směrem. Podél té úzké dlouhé osy, asi 220 km dlouhé, toho útvaru severojižním směrem. Sever je tady vpravo. Takhle to vypadá, to je převzato z práce Bakey a Pedersen 2010, z které jsme se učili a čerpali. Tak takhle to vypadá černě, jsou ty čárečky těch strike angles kolem kráteru Rutherford. Tam jsou dva lemy kráterové a ty jdou pěkně takhle vykreslují ten lem kolem do kolečka. Plus centrální pík, jsou tam ještě teda samozřejmě v E-tvéších podložené barvičky, pozitivní hodnoty červeně a negativní modře. Takže dohromady vidíme druhou derivaci, tedy TZZ v E-tvéších a ještě k tomu strike angles vymalovanou jako svatozář. Podobně u Chicxulubu, to je taky velký kráter na Zemi na severu Yucatánu. Tady jsme na Měsíci, kráter Michelson, zase svatozář. A k tomu směřuje takováhle linie kráterů. Tomu se říká katéna, řetězec kráterů, ale nejde to do toho kráteru symetricky, proto nevychází z toho kráteru. Vychází to z jiného útvaru, který je dole ve směru šipky. Tady to předvádíme jenom proto, abychom ukázali, jak ty úhly napětí ukazují směr, odkud se něco dělo, kde byl nějaký tlak. Tyhle katény jsou většinou druhotné útvary, to je ejecta, to je to, co z toho primárního kráteru po tom atomovém výbuchu se rozlítne určitým směrem. Ne úplně vždycky na všechny směry, to záleží na terénu. A to, jak to dopadá, vytváří to takové jako žabky jednu za druhou, ten řetězec kráterů, katéne, caténe, tak to je tady vidět krásně jako směrované úhly napětí. Zdrojem této katény, která se jmenuje Michelson, není kráter Michelson, jmenuje se to tak jenom proto, že je to v jeho blízkosti. Takových příkladů je na Měsíci asi 20. Mohou to být i primární krátery při zvláště šikmém dopadu, ale to první převládá. Takže jak budeme kreslit úhly napětí? Jako takové čárečky, vybarvené podle toho, jaký mají směr. A budeme taky brát ohle na to, jaký je ten poměr i těch dvou invariantů, který jsem tu jmenoval. Když tam budeme uvažovat jenom něco placatého, poměr invariantů i je menší než 0,3, tak některá místa, kde to není placaté, zůstanou bílá, jak vidíme na obrázku vlevo. Když použijeme i skoro 1, tak se to zabarví skoro celé. Tady máme příklady z Marsu, útvar Isidis, schválně neříkám, co to je za útvar. Můžeme to namalovat v barvičkách i černobíle. Opět vidíte, jak to tady běží tím kráterem a na tom lemu to trochu ruší topografie. Namalovaná, ale bylo by to stejné, kolem dokola to vytváří tu svatozář, to halo. Také si můžeme pospojovat místa, kde zobrazíme ne směr, ale míru té učesanosti, té jednostranné nasměrovanosti. Vytvořili jsme jakýsi statistický faktor komp mezi nulou a jedničkou, a když se blíž jedničce, tak je hodně učesáno, tak jsou to ty případy jako Kaspické moře uprostřed. Tak tady jsme na Marsu a ta míra toho učesání je největší na severní polokouli, tam, kde se nachází největší deprese na Marsu. Můžeme zkombinovat oba dva způsoby a vynášet jak ty puntíky s určitou hodnotou mírou, s určitou hodnotou míry učesání, tak i ty čárečky, pak je otázka, kdo se v tom vyzná, dají se vytvářet rozmanité obrázky. Tak toto jsou všechno možné varianty, jak ty strike angles úhly napětí vynášíme. Protože tato přednáška se v podstatě bude věnovat hlavně úhlům napětí. Ještě si připomeneme definici, co to je rozlišení na povrchu planety.
To je závislé na tom maximálním stupni a řádu modelu gravitačního pole, do jakého stupně a řádu je rozvinut. Půl vlna, nejkratší půl vlna H11 na sféře, na kouli, která je rozlišitelná pomocí CLM SLM do maximálního stupně LMAX. CLM SLM jsou ty harmonické geopotenciální koeficienty, Stokesovy parametry, je dána tím vzorcem a dole vidíte příklady. U Země, R je teda poloměr toho tělesa, u Země máme model Eigen 6C4 do stupně řádu přes 2000 a rozlišení na Zemi 10 km. U Měsíce je nejnovější model gravitačního pole do stupně řádu 600. On je do 1200, ale má se používat do 600. Rozlišení vzhledem k tomu, že Měsíc je malinký, je taky 10 km na povrchu. U Marsu je to horší, přes kolem 100 km a u Venuše ještě horší, kolem 200 km a u Merkuru tam už bych si žádnou analýzu netrouf dělat, že tam je vlastně jedna sonda, která pokryla měřeními jenom severní polokouli. Tak to si musíme počkat. Náš model gravitačního pole Marsu je od Konopliva a kolektivu do stupně a řádu 120, ale má se používat jenom do 80. To je dáno tím, že pro zpevnění toho systému pozorování při inverzi pozorování na Stokesovy parametry se používá Kaulovo pravidlo, čili jakási statistika, jak se ty harmonické geopotenciální koeficienty chovají, jak klesají s rostoucím stupněm. Tím vás teda nebudu obtěžovat, jenom řeknu, že tady je doporučený stupeň 80. Samozřejmě tento model je nejmodernější a následoval nějaký vývoj předtím. Začínalo se z průletů některých sond. Flyby, to máte krátký oblouk. A pak máme orbitry, to jsou družice toho Marsu, ty tam lítají dlouho. Takže z doplerovských měření ta družice lítá kolem Marsu a z Deep Space Network na Zemi se měří doplerovský efekt. Dopředu, dozadu, to obíhá, z toho se přesně určí dráha. A na té sondě je laserový dálkoměr, laserový výškoměr, altimetr, který měří výšku nad povrchem. Toto jsou údaje, ze kterých se počítají ty parametry gravitačního pole. Takhle se to postupně vyvinulo až do dneška. Na družici MGS je marsovský laserový výškoměr MOLA, Mars Orbiter Laser Altimeter. To jsou data, ten dává data, která my používáme, tady jsou citace. Jsou to v podstatě, je to raster měření přesných ve výšce asi na 10 metrů, takže bychom vám mohli dát topografickou mapu, abyste cestovali po Marsu a skoro jistě se nestratili. Je to fantastické, to, co už bylo tady jako zjištěno. Podívejme se na Mars, jeho základní charakteristika. Jižní polokoule je poměrně kopcovitá, je tam spousta kráterů, pak to jde dolů a to modré, to je skutečně hluboko pod referenčním koulí, až 4 km řekněme. A to na druhou stranu je až 4 km nad a sopky v oblasti Tarsis, to jsou ty puntíky vlevo, těch je 5 a ta největší je Mont Olymp, to je ten největší vlevo, tak ty jsou přes 20 km. Mars má takzvanou dichotomii, nesouměrnost. Jižní polokoule je vejš, to jsou Highlands, tam dělají tu whisky, Highlands, to je to Skotsko, že jo? A tam dole v Lowlands, tam na tým modrým tam jí spotřebovávají. A mezi tím je fretted terén. To je rozeklaný mozaikovitý terén, který je vytvořen nějakým způsobem, nějakou erozí, převážně vodní erozí. Na ty útvary se pak v malých ukázkách podíváme. Takže tady máme základní tvarovou charakteristiku Marsu, která se samozřejmě obráží i v parametrech gravitačního pole. Detaily jednotlivé útvary si posléze probereme. Máme i geologickou mapu, nejsem geolog, nemohu komentovat. Za zmínku stojí, kde přistávají všechny ty různé sondy, z nich landery, tedy přistávací moduly, z nich občas vleze nějaký rover a v případě Perseverance ještě vrtulníček. Ty přistáhly v jezero Crater. Jezero je slovanský název pro
jezero, takhle se to skutečně jmenuje, a je to místo, které ještě uvidíme. Většinou přistávají právě v tom Fretter terén, anebo no, na té hranici Highlands a Lowlands. Protože tam asi něco hledají. Perseverance hledá stopy po životě a přistál tady v této oblasti a cestoval zatím po té žluté čáře. Vy se můžete podívat, sdílet si přistání na té webové adrese. Místo je vybráno, protože tam jsou, to je místo, jezero Crater je místo, jedno z mnoha míst, kde jsou uhlovodíky, takže tam mohou být, tam mohly být biologické procesy a stopy po nich se tady dají najít s vyšší pravděpodobností než jinde. Podíváme se na marzovské čepičky, jen se o nich zmíníme, severní je mnohem větší, v obě dvě jsou ze zmrzlé vody a ta horní severní ta je asi 1000 km v průměru a má množství vody skoro srovnatelné s Grónskem na Zemi. Tak takhle to vypadá. Ta severní je u té nížiny a ta jižní je na té vysočině. Jsou poledy, když to zamrzne. Marsova sezóna, Marsova zima trvá dvakrát tak déle než na Zemi. A Marsův den, když už to říkáme, tak to je o půl hodinky delší než pozemský den. Ještě topografie těch oblastí, je to silně asymetrické, jak vidíte. Geologická mapa téhož a jdeme na naše výsledky. Tohle byl úvod. Tíhové anomálie na Marsu jsou rozloženy velmi nerovnoměrně. Červeně miligalidou až do přes 1000 mg v oblasti sopek, to se nedivíme. A pak jsou takové dělíky, kde jsou ty anomálie malé nebo záporné. To jsou třeba krátery nebo údolí. Rozsáhlé údolí, spíše teda zlomová linie, velikánská dlouhá s placatým dnem je Valles Marineris, táhnoucí se od Tarsis směrem sem. Vytékající zřejmě, pokud tam byla voda, do toho severního paleoceánu. Ještě jednou bez těch malůvek a k tomu přidáme druhou derivaci v radiálním směru. Ta zdůrazňuje všechno, co není tak hluboké a ukazuje ještě důkladněji některé rysy, třeba sopek. Sopka má vždycky kladnou druhou TZZ uprostřed a je obklopená negativním pásem kolem. Tohle je Isidis, o které se dosud tvrdilo, že je to kráter, impaktní kráter. My podle tohle toho nad tím klademe otazník. A pomocí dalších aspektů uvidíme a budeme dokladovat, že to teda je spíše sopka, pohřbená pod usazeninami. Pánev Hellas vypadá takhle. Tam žádný takový maskon nebo takové maximum není. A tady je další sopka, Elysium. To je prostě útvar typický pro sopku. A ukážeme si potom ještě, jak vypadají další gravitační aspekty pro sopky. Je to stejné jako na Zemi. A tady se podíváme na detail, když to delta G, ty tíhové anomálie, vyneseme v trochu jiném měřítku. Spodní obrázek je jenom v rozsahu plus minus 50 mg, čili vybíráme z toho tu základní tvarovou charakteristiku Marsu. C22S22 nesouměrnost kolem rovníku. Červené je nad referenční plochou, modré je pod. Tady se asi stalo to, že impact Hellas způsobil vznik těch sopek Tarsis, kdysi dávno minulosti. Takovéhle antipodální jevy jsou známé i na Zemi. Když si uděláte rozdíl zeměpis
areografické délky Hellasu a oblasti Tarsis, tak je to o 180 stupňů. Ta rána, kterou musel dostat Mars, ještě že ji přežil, po dopadu toho tělesa do Hellas 2000 km, v průměru tak to těleso mohlo být 100 až 200 km v průměru obrovský asteroid, tak to vyvolalo to, co vidíme na druhé straně, ten vlastně výsun nebo posun z nižších vrstev Marsu do vyšších vrstev, který vytvořil ty sopky. Něco podobného se mělo stát na Zemi v případě Wilkes Land, hypotetického kráteru v Antarktidě, s tím, že ta antipodální oblast byla tehdy na Sibiři. Tady to zobrazujeme pomocí harmonických geopotenciálních koeficientů C22, S22 a vidíme, že jsou asi, že jsou řádově větší než u Země. Ta tabulka vpravo dole je pro Zemi, vpravo nahoře je to pro Mars. A také tendence k hruškovitosti vyjádřená koeficientem C30 je u Marsu výraznější o řád než u Země. A to je to, co vidíme na té topografii také. To je ta nížina na severu a vysočina na jihu. Tady jsme si propojili strike angles, ale to už jsem to vlastně ukazoval. Jen zopakujeme, že to je jeden z těch aspektů, kterými jsme se zabývali. A virtuální deformace pro celý Mars vypadají takhle. Tady vidíme, že ona Isidis má typický charakter sopky, zatímco Hellas nic takového nemá. A jeden z těch invariantů, ty ukazují jenom ty nejtěžší extrémy, které tady existují. Pomocí těch invariantů na Zemi vidíme přímo do kalder sopek. Magnetické pole Marsu je rozeklané a nepravidelné. Je určeno je to řešení Cukanova et al. 2015 z jedné družice. To modré je tak na úrovni 0 až 20 nanotesla, to bude spíš šum. Takže jsou tam místa, kde magnetické pole je úplně rozmlácené a pokud tam původně bylo, tak už tam není, nemá dynamo. Ale nejsem specialista na magnetické pole, tak se to nebudu plést. Čepičky, no ty jsou z vody, no tak co budeme čekat? Budeme tam čekat nějaké výrazné tíhové anomálie. Jsou, je tam hodně oblastí, které jsou učesány, hodně učesány, mají ten komfaktor skoro jedna. To jsou ty oblasti obtažené. Jižní čepička, Nemlich to též. My víme, že tam voda je a tady vidíme, že ji vidíme. To je dobrý test. Podíváme se na vybrané oblasti. Vrátíme se do oblasti Tarsis a toho obřího údolí, které se od ní táhne západovýchodním směrem. Takovýhle je detailní pohled na radiální derivaci druhou u těch sopčiček. To jsou tedy obrovské sopky. Virtuální deformace, dilatace uvnitř, komprese kolem. A takhle vypadá znovu ten celkový pohled, kde máme sopky vlevo, Marineris uprostřed a Isidis, to ještě pro jistotu ukážu, žádný impact, ale další sopka tady. Tak to byl jeden z těch bodů, s kterým jsme tam přišli jako s novinkou v tom článku. Ale dnešní téma je paleooceán. Tak další z útvarů je tohleto rozsáhlé údolí, které má samozřejmě negativní tíhové anomálie a druhé derivace, co jiného bychom čekali. A ty strike angles jsou orientovány podél té podélné osy údolí. To je taky očekávané. A tady u té Isidis, vlevo od ní, zde jsou dvě sopky. Uvidíme ještě detail. Tady je to poměrně topograficky placaté, maximálně trošku dělík. Ale gravitačně to rozhodně placaté není, jak už jsme viděli a ještě uvidíme. Tak to jsou ty sopky vlevo, Planitia, Isidis Planitia vpravo. Druhá derivace přímo v tom kurovitém útvaru.
s typickým útvarem pro sopku. Takhle vypadá tíhová anomálie, takhle druhé derivace. Ty drobné vlnky, to už začínají být artefakta, tam narážíme na rozlišení toho řešení. Topografie spíš ukazuje klidnou oblast, obklopenou vějířem těch lemů. Strike angles vytváří tradičně svatozář. To je u kráteru i u sopky stejné, ale tohle to je naprosto charakteristické pro sopku. Virtuální deformace má dilataci uvnitř a kompresi kolem. A takhle bychom mohli probírat další a další útvary, ale my se zaměříme na tu dichotomii, nesouměrnost jižní a severní polokoule, která nás přivádí k tomu oceánu. Znova topografická mapa a na ní je vyznačeno Islands na jihu, Lowlands na severu a hranice dichotomie mezi. A ta hranice obsahuje ony útvary, jsou to různé stolové hory, tabule, klify, ostrá údolí. Tady jsou z nich vymalovány nejtypičtější oblasti. Na severu je to je ta nížina, na jihu je ta vysočina. Některé z těch útvarů, takovéhle tabulové hory jsou tam ve směru těch šipek. A v detailu to vypadá takhle. To vytvořila zejména vodní eroze. Voda na Marsu je téměř jistě. No, je tam v polárních čepičkách, ale i mimo. Pochopitelně je schovaná pod povrchem. Znovu topografie a ta topografie i v barvičkách, což je velmi názorné. Pochopitelně, když jsou tam usazeniny, které překryly ty původní krátery, ten sever je zhruba stejně starý jako jich, akorát, že má podle geologů asi kilometr až dva kilometry tlustou vrstvu usazenin. Na gravitačně se to projeví tak, že se, že se řada detailů smaže. No, to ještě to jsme viděli a ještě uvidíme. Pokud tam byla voda, tak samozřejmě se vyskytovala v těch místech, které jsou tu názorně namalované jako modré. Pod úrovní srovnávací koule. Podívejme se teďka znovu na tento celkový pohled na Mars. Severní polokoule obsahuje více učesaných míst než jižní a my si teďka můžeme projít celou tuto oblast. Tam je ta hranice, tady má být ten oceán, odleva doprava, od západu na východ, kousek po kousku a koukat se, jak vypadají ty úhly napětí. Přinesu jenom dva příklady, abych neunavoval. Tady vidíte, že jsou tam rozsáhlé oblasti, které jsou stejně orientované. Vždycky jako je velký flek, taková plate, třeba až 15 stupňů dlouhá, 20 stupňů dlouhá, široká a zatím zase další oblast. A to nenarušuje ani ta fret oblast. Když se totéž podíváte na jihu, v té Vysočině, tak tam to zdaleka tak není, protože tam se to přizpůsobuje terénu. Tam se mnohdy ty strike angles různě kroutí. Ale takhle krásně učesaný je to jenom v tom obřím severním, té obří severní nížině. A už jsme říkali, že ony, strike angles, jsou učesány zejména tam, kde byly paleojezera na zemi, kde je voda nebo nějaké usazeniny s nižší hustotou, kde je poréznější materiál, tak to platí i tady. Analogie se zemí nás vede k závěru, že pokud byla voda někde na Marsu, tak byla tady. A to, co tady z ní vidíme, je zrezlý dno Marsovského oceánu a přikrytého usazeninami, které řadu útvarů až na ty mladší
než se tohle stalo, když se to stalo, neučíme z gravitačních dat, nemáme potuchy, až na ty mladší útvary, které se samozřejmě vytvořily posléze. Takže projdeme to celé do kolečka a zjistíme, že je to vlastně učesáno, ať je tam co chce. I když je tam nějaký kráter, který to naruší tím svým halo, tak, nebo sopka, jako vidíte tady v dole, tak vedle toho je to učesání skoro dokonalé. Připomíná nám to tyto oblasti. Východní středomoří delta Nilu a oblast Izraele a ty puntíky jsou místa těžby ropy a plynů. Učesáno ještě lec kde jinde. Ty puntíky nemáme k dispozici všude. Víme, že i tady jsou ropná naleziště. A když se podíváme na celý Egypt, tak je učesáno lec kde jinde. Ví se o dvou paleojezerech. Tady máme oblasti učesaných Ceta na hranici s Libií. A tady se někde schovává Karga, takže to je zdaleka méně výrazné, když to tyto oblasti jsou učesané mnohem víc. Tam může být současně dohromady zdroj té větší hustotní anomálie, voda, plyny, ropa dohromady. Takže to je pak daleko výraznější než jen vysklé údolí přikryté nějakým pískem, které zas tak velký kontrast nemá. Hustotní kontrast, aby způsobil velkou hustotní anomálii. Ale je tam, protože je tam písek a kolem jsou nějaké skály. Dobře, já myslím, že tím bych skončil hlavní část přednášky s tím, že ukazujeme, že ty oblasti na Marsu, ta severní nížina, mohla být plná vody a přinášíme obrázek, který ještě nikdo nepřinesl, jako podklad pro toto tvrzení, že jsou tam velmi rozsáhlé učesané oblasti se strike angles. Nedávno jsme publikovali práci, první autor je docent Letečka z Karlovy univerzity, kde se řeší, jak se dostává voda na měsíc a jak by se voda, která tam už je, mohla vytipovat. Samozřejmě se bude kutat, ale ono se to dá dělat i bez kutání. Není to jednoznačné, to víme. Použijeme samozřejmě strike angles, spočítáme je pro ty oblasti, kam oni chtějí takové mise člověka, trvalé lidské posádky dát. Mám na mysli Artemis, kterou připravuje NASA a soukromníci. Začíná se, už se začalo a má se naplno začít příští rok. Takže té vody bude potřeba spousta. Něco si přivezu, něco recykluju, ale bez zdrojů na místě to nepůjde. Krtečka vymyslel, jak by se ta voda dostávala z prostoru Země na měsíc. Všimli si pozorování z blízice Kagua, že v době měsíčního úplňku je na dráze kolem měsíce mnohem více jontů kyslíku. To ta sonda změřila. Tady máme měsíc, tady máme magnetosféru Země, která sahá daleko za měsíc. Jak víte, tak rovina oběžné dráhy měsíce a Země a ekliptiky jsou skoro stejné až na plus minus 5 stupňů. Takže jednou za měsíc, na několik dnů, se měsíc dostává do magnetického ohonu Země a jonosféry a jonty kyslíku, jak si Země odfukuje z prostoru jonosféry, se magnetosférou dostanou až do téhle oblasti a rekonekcí, takovým přenosem, který Kletečka popsal, se mohou dostat na měsíc. I kdyby to bylo jen procentíčko z toho, co se tam v tom prostoru toulá a dělalo se to jenom jednou, za měsíc po dobu 2 až 4 dnů kolem úplňku, tak za dobu 3 miliard let, kdy se dá předpokládat, že ten proces mohl probíhat, se na měsíci mohlo naakumulovat v měsíční půdě a v podzemí
nejlépe v polárních oblastech, kde jsou menší kontrasty teploty, vody tolik, jako je v jezeře Bajkal. Takže takhle bychom ji tam dostali a jak bychom ji vytipovali místa, kde by jí mohla být, kde je větší pravděpodobnost jejího výskytu. Artemis má mít někde na jihu, není přesně řečeno kde, nebo já o tom teda nevím z těch dostupných materiálů, mají mít základnu, až tam budete mít 100 lidí, tak té vody bude potřeba spousta. Tak ta červená místa jsou místa označená z komp 0,99, s největším česáním, a na vedlejším obrázku jsou hodnoty druhých derivací v radiálním směru FETVších a červeně označená místa, která se jsou určena z spektrometrických měření. Tam se ale jedná jenom o vodu při povrchu měsíce. Když to my určujeme do nějaké loupky a nevíme jaké, ale určitě pod povrch. Hlouběji pod povrch. Na povrchu nevydrží, to je jasné, tak tam musí být schována někde pod zemí, že tam je, to víme z těch čepiček, takže si myslíme, že toto je docela zajímavý příspěvek pro budoucí kosmický výzkum, jak tu vodu hledat v první fázi jako okrajová podmínka bez toho, že kutám. A nakonec stejně kutat budu muset, nakonec stejně geologové řeknou, tady je větší pravděpodobnost. A tohle může být takový jeden z kroků. No a já myslím, že tím bych skončil. Tam na těch webových stránkách najdete více informací a referáty. Děkuji vám za pozornost. Tak jo, tak moc krát děkujeme. Jsou nějaké dotazy? Tak tamhle se hlásí. Jak se říkalo, že na Marsu jsou polární čepičky z vody, tak nejsou z oxidu uhličitého polární čepičky. Ten tam je taky, ale dominantní je zmrzlá voda, H2O. No ten paleooceán byl na severní polokouli hlavně z toho důvodu, že tam nejsou krátery skoro. No, jako, oni tam jsou pod tím. No pár, ale ano, jako hustota ale kráterů je malá tam. No, je to překrytý usazeninama. Jo. Takže ty usazeniny tam mohly být, a protože na Marsu jsou píseční bouře, tam mohlo vzniknout až dodatečně. Na Zemi máme spoustu kráterů a všelijakých tektonických jevů, zlomů, děr a podobně. V Tichém oceánu taky spoustu, že jo, třeba. Jo. Takže ne, že by to bylo tak, že ta severní polokoule je mladší, ale ona je zanesená a to, co je pod tím, se maskuje. Opakuju, že podle geologů je ta vrstva usazenin na severní polokouli 1 až 2 kilometry. No to je. Jste se Já jsem se chtěl jenom zeptat, ten přenos kyslíku ze Země v té magnetosféře, podařilo se to nějakým způsobem kvantifikovat, kolik tedy nebo jakou rychlostí? Ano, to se podařilo, ne mě, Kletečkovi, a je to v tom článku, který tady koluje. To je záležitost magnetická a ty já moc nerozumím. My jsme do toho článku přispěli tou částí gravitační, čili co se dá dělat s těma gravitačními aspektama. Takže prosím, to byla původně zamýšlená tisková zpráva, je to v novinkách, ale tamhle v tom článku, to je Scientific Reports Nature, tady se... Já si myslím, že to je tam... Ne, tady se dočteš detail. Takže nemohu sloužit detaily z tohle oboru, je to multioborová studie a tady má Kletečka hlavní slovo. Tak já jsem si vždycky představoval, že voda zmizela z Marsu tak, že to vycákali v tom oceánu asteroidy, které tam dopadaly, že jo, tak částečně, že jo, ne tak určitě, mohlo být, ano. Ale jako, že by sublamilovala jinak, jo, nebo je v podzemí samozřejmě, no. Je v podzemí. Vypadá to tak, že to je součást toho článku taky, řeknu to možná neuměle, protože zase narážím na téma, kde se jedná spíš o magnetosféru. Představme si ten velký impact toho asteroidu o průměru 100 až 200 kilometrů, který vytvořil pánev Hellas. A to mohlo způsobit
rozbití magnetického pole do té míry. Tam, kde jsou krátery, tam je v podstatě to magnetické pole vždycky v uvozovkách rozmlácené. Takové tam nesourodé. A to mohlo způsobit zánik magnetického pole. A když přijdete o magnetické pole, tak přijdete o atmosféru, pak přijdete o vodu a o život a je konec. Tak jsou ještě nějaký dotazy tamhle. Pan inženýr Jedlička. Já jsem se chtěl zeptat na váš názor. V tom vašem článku vy hovoříte o možné kolonizaci Marsu z hlediska přítomnosti vody, že jo, recyklace vody a tak dále. A mě to navodilo jednu myšlenku, že začátkem 70. let, kdy jako byla euforie z toho, že byla lidé na měsíci, tak v National Geographic vyšel článek, že do 20 let teda se dobude Mars. A já se chci zeptat teda na váš názor z hlediska tohohle, z toho teda už té kalkulace vody, jak by to teda bylo s nějakou návštěvou Marsu, případně potom kolonizací a v jakém časovém horizontu. No, tak to bude těžká sci-fi, ano. Tak představíme si, že Artemis proběhne úspěšně, že NASA a soukromníci dají opravdu peníze dohromady, že tam postupně budou skládat tu stanici od roku 2023. Tamhle v tom článku citujeme práce Artemis, takže tam najdete, to je tlustá studie poměrně, takže tam najdete víc detailů, a že to teda vybudují a že tam bude lidská posádka během příští dekády. No a pak teda budou muset se starat, aby tam přežili, od pěstování salátu až po recyklaci vody, to polovičku můžou recyklovat. Teď tam něco budou tahat, pak přijdou na to, že je tam ropa v tom paleoceánu, tak tam udělají ropovod a zničejí další planetu. No. Tak, abychom nebyli tak pesimističtí. Já si myslím, že osídlení Marsu je takovými základnami, kde jsou lidi chráněni nějakým způsobem, buď pod zemí nebo nějakých kopulích, je otázka nejbližších 10 let, že tam budou takovéhle trvalé základny. Ale že by se to nějak rozrostlo a provedla se terifikace Marsu, to je záležitost na desítky tisíc let, protože zavést Marsu atmosféru, tak jako máme na Zemi, na to projekty jsou, a to si myslím, že Jan Vondrák se usmívá, že to jsou tak trochu sci-fi. No, my tak, nevíme, co s Kaspickým mořem, že jo, a Aralským jezerem a tak, a troufáme si na Mars, jako. Tak ono nám asi z dlouhodobého hlediska nic nezbyde, protože tuhle planetu jsme zničili, tak někam zmizet musíme, no. Máme-li přežít. Tak a ještě nějaký dotaz, jestli ne, tak děkujem a naschánu. Děkujem.